Tak ahoj, já vás vítám u další poslední soboty. A je tady v tuhle chvíli se mnou už i Chemix. Ahoj. Já dneska nemám plášť, protože dneska dělám reklamu tomuhle tomu super projektu. Tak ho chceme podpořit. Podporujte PHP Stan, Ondruměte se a jeho super vývoj. Ale k tomu my se dostaneme. Tak a protože máme drobný zpoždění, tak kromě toho představení poslední soboty, tak jdeme hnedka na věc. Takže já tady hnedka spustím, kdo tady je už tu chvíli s námi. A dáš mi tam ještě keynote slidy? Dám, ty budou hnedka potom, ať se můžou odpojit. Tak, je tady s náma Felix a Karel. Ahoj. Chcete nějak krátce uvést přednášku tuhle tu chvíli, když máme teďka začátek streamu, ještě lidi dávají pozor. Karle, můžeš začít. A jsme slyšet na YouTube? No tak. Tak já se omlouvám, nejsem si jistý, jestli to bylo slyšet, to byla chyba na mé straně, ještě prosím jednou. Jo, tak to řeknu ještě jednou, nevadí, budu mluvit o hiringu vývojářů, jak je najít v roce 2022 nebo z opačné strany, v jakém pracovním prostředí byste měli chtít pracovat, pokud třeba se vám tam úplně nelíbí, tam co třeba jste. Dobře, děkuju. A Felixi? Ahoj, já jsem měl v plánu přednášku o latte a makrech, ale jelikož jsem byl nemocný, tak to bude spíš přednáška, co se dá připravit, když je člověk nemocný za 5 minut. Dobře, tak jo, a v tom případě předávám slovo Chemixovi s keynoteou. Tak, je to tam, Chemixi, můžeš mluvit. Tak já bych vás chtěl přivítat na únorovém vysílání další po soboty. Je to úplně úžasný, tentokrát jsme se po dlouhé době zase dostali do Brna, do Pecka Design, takže moc děkujeme Pecka Design za to, že nám tady hostí akci a je i veřejná public, taková první, tadyhle prvních pár jako trudných příchozících, je to super. A já si myslím, že příští měsíc vyjde pardubická po sobota, kde už vás může dorazit trošku víc a víc. Tak se moc těším, protože tohle to mě dost jako chybělo a jsem za to moc rád. Díky všem partnerům, kterých je hodně a jsem za to moc rád, protože jsme se opřel do nějaký komunikace a je úžasný, jak ty firmy reagují, že jsou rádi, že prostě takovýhle aktivity děláme. Tak jmenovitě Content King, Kebula, Amatéři, Ondřej Šika, Pecka Design, JetBrains, LMC, Griffard a Kreativní laboratoř. Já ještě nějakým způsobem komunikuju s dalšíma partnerama, sebou to přináší to, že bude mnohem víc zajímavých přednášek z těchto firm, takže si od těch spoluprací jako představuju nabitý program během celý dnešní jako letošní sezóny. Přemýšleli jsme nad nějakýma lokalitama, určitě nás čeká Pardubice, Praha, Brno a já pevně věřím i v Ostravu. Těch vysílání nebude za stolik, takže vlastně každý měsíc nás čeká jedno nějaké město. Co takhle vím, tak máme na duben už domluvenou takovou jako menší akci, která bude v Brně, ale zároveň nebude v Brně. Je to vinej sklípek, takže pokud se chcete stát součástí
menšího streamovacího tandemového, netandemového jako seskoku do vinného sklípka a udělat si svoji happy lighting talk přednášku, která může být úplně napříč jako jakýmkoliv jako tématem. A potom, co jí sestříháme, tak se rozhodneme, jestli ji pustíme potom do záznamu. Tak pokud jste se někdy chtěli odhodlat vysílat, tak určitě ta happy v dubnu bude ona. A jinak v březnu, tak já doufám, že nám všechno vyjde pro to, aby jsme se mohli potkat v Pardubicích. Už vlastně i jsou nějakým způsobem začatý nějaký komunikace, tak já doufám, že to všechno dopadne. Poprosím o další obrázek, na kterém je další slide. A to jest tweetujte. Tweetujte na Twitteru, ať jsme slyšet, i když dneska asi nepřehršíme nějaký jiný témata, ale ať to tam aspoň máme nějakým způsobem zaznamenaný, že přednášky mají svoje témata a budou určitě zajímavé i z nich nějaké poznámky. Tak dávejte pozor, vytáhněte z toho nějakou důležitou myšlenku, tweetněte a my na konci přednášek budeme losovat dvě licence roční od firmy JetBrains. A zároveň, pokud budete mít, poprosím možná ještě teďka jako slide. A není to vlastně jenom na PHP Store, je to na jakoukoliv jejich licenci, takže pokud si chcete zabřednout do C-Sharpu nebo Pythonu nebo cokoliv jiného, tak lze na rok vyzkoušet jejich úžasný IDEčko. Co se týče dotazů, tak udělám takový rekápko. Pokud máte dotaz, můžete ho napsat na slido.do nebo slido.com, tam hashtag po sobota, já to tam potom promazávám, může se tam hlasovat. Když vás to napadne napsat jenom do YouTube, je to OK, nějakým způsobem to tam zkusíme jako přepsat, ale jsme moc rádi, když to spíš dáváte na to Slido, že to máme aspoň na jednom místě. Tak, přemýšlím, ještě poprosím možná o poslední slide a takový jako drobný důležitý. Podpořte nás. Jestli se vám líbí to, co děláme, jestli vám videa dávají smysl, jděte na stránku posobota.cz/support a zatím skrz e-mail si můžete koupit blog, který je brandovaný posobotou. My takhle nějakým způsobem získáme nějaký drobný příspěvky, ze kterých my uděláme hromadu drobných příspěvků a najednou z hromady drobných příspěvků je příspěvek, za kterých už se dá pořídit nějaký nový hardware, který není slyšet až sem, že hučí. Tak budeme moc rádi, když nám vyjádříte svoji přízeň i tím, že nám pošlete nějaký drobák z vaší kapsy a my vám za to pošleme zpátky jeden takový krásný tečkovaný blog. Tak, to je, co je asi tak nějak vše, co jsem chtěl v rámci keynote říct. Jediný vlastně, kdo teďka ještě jako není připojený na stream, tak je David Grudl a trošku jako do režie. Jak je to s Rigi, jak máš tu větu? Rigi, pojď na mikrofon. Jsem na druhé straně světa. Jsem na druhé straně světa, města opilí a tuhle situaci organizátorům nezávidím. Tak já doufám, že David se dostane na nějaký signál a nějakým způsobem se s náma skontaktuje. Má na to ještě minimálně 2,5 hodiny by oko, takže doufám, že všechno dopadne dobře a jeho přednášku o NETE 4, který nás čeká brzo vydaný, tak si všichni poslechneme. A já si myslím, že můžeme klidně pomalu jako začít přednášet, i když jsme anoncovali, že začneme až 15.20, ale já myslím, že jsem pro dnešek vyčerpal témata, co jsem chtěl sdělit. Já bych k tomu asi jenom ještě dodal, či jo, bych si rád udělal ještě se speakerem a selfiečko, to můžeme jo, spolu. Úplně. A ještě době. Kromě toho zopakuju, co nás dneska čeká, protože ještě máme teda máme 5 minut. Tak pojďme na to selfiečko, tím začneme. Do který kamery? Zatím... Do který kamery? Hele, musíme takhle. My jsme byli všichni. Ať je tam vidět to všechno, i speakři. Takže takhle. Počkej, ale já tady klidně pojďte taky. No. Hele, tady takhle. Když jsme tam vidět, Sriky, jsi tam pozadu. Jsi trošku níž. Ještě níž, ještě níž, ještě níž. Super. Selfiečko. Tak, selfiečko by bylo. Tak.
Tak já se rozum sluchátka, jak vás slyším. Je škoda, že já neslyším Milana, protože bych se ho zeptal, jak mu je, protože... Tak si pojď vzít toto a pojď ke mně tady si sednout. Na druhou tu. Tak, teďka jsme tady tak jako... Počkej, já tady přepnu kameru, ať jsme vidět. Tak, teďka jsme vidět, super. Tak já si tady vezmu tabulku a ještě zopáknu, co nás dneska čeká. Takže začne Karel Dittrich s tím, jak najít vývojáře v roce 2022. Tak, já jsem to tady teďka překliknul. A chceš tu ještě něco říct na začátek, než začneme, Karle? Ne, dobře. Potom bude pokračovat Srigi, ten je tady s námi fyzicky. Tak doufám, že bude všechno fungovat tak, jak má. A koukám, že jsem tady uříznul Chemixe. Ale to pohodě, já jsem dodám hlavu, je to vyřešené. Hele, takhle tě tady roztáhnu. Tak. Ten bude povídat o WireGuardu a jak si máme vlastně postavit vlastní VPNku, až nám třeba zavřou ty veřejní. Takže to je, o tom bude mluvit Srigi a potom bude následovat Felix a ten představí sexy latte widgety, bude to lightning talk, takže to bude krátký. Felixi, chceš k tomu něco říct ještě na začátek? Raději. Raději ne, dobře. Dobře, potom bude následovat Václav Čevela, ten se připojí zase online a ten bude mluvit o tom, jak zrefaktorovat letitou aplikaci, takže legacy code, to je asi věčný téma. A potom možná přijde i kouzelník, možná uvidíme, David Grudl, ten by měl teda se připojit přes záznam, je to tak? Takže David Grudl se snad taky připojí a bude pak na otázky nebo nebude? Uvidíme, jaký bude mít signál. Uvidíme. Tak se s ním zkusíme připojit přes starý dobrý telefon, tak uvidíme, třeba to bude fungovat. Tak jo, máme 15.16, pořád máme ještě 4 minuty, začneme dřív. Asi začneme dřív, nemá asi smysl čekat. Karle, zda to všechno připraveno? Dobrý, máš vypnutý mikrofon? Tady vadí, to ještě doladíme do začátku prezentace? Už ne? Super. Tak jo. Já tím pádem tady jdu přehodit titulku. Takže titulka je venku. Tím si ještě dovolím poděkovat jednou sponzorům. Takže sponzory jsou Content King, Kebula, Amatéři, Ondřej Šika, LMC, Pecka Design, Kreativní laboratoř a Griffart. A vy koukáte na přednášku, jak najít vývojáře v roce 2022 od Karla Dittricha. A já tím pádem teď tu přepínám na stream a už to naskočili titulek, takže Karle, je to tvoje. Tak jo, děkuju. Všechny vás vítám ve videu nebo na streamu živě nebo tak. Povím vám něco o tom, jak my hledáme vývojáře, co se nám osvědčilo, neosvědčilo a tak. Na úvod jenom úplně hrozně krátký projití mýho celého CVčka na LinkedInu, ne kecám. Už spíš kecám a snažím se zjednodušovat v podstatě podnikání jiným firmám, jiným biznisům. To se děje primárně skrze Freelo, který odpovídá na otázky typu co bych měl dneska dělat, nikdo mi to neřekl, já jsem to nevěděl, v týmech, který si organizují svoji práci a vlastně spoustu dalších otázek odpovídá v týmech. No a samozřejmě pro naší apku jsme potřebovali nebo potřebujeme vývojáře. No a zjistili jsme, že se nám tady rozmohl takový nešvar, teda trošku jiný. A vlastně to je to, že nám samotným se nedařilo hajrovat poměrně hodně dlouho, řekněme třeba zhruba rok, tak jsme se ponořili víc trošku do dat a začali jsme to trošku víc zkoumat. Zjistili jsme, že vlastně celosvětově je nedostatek 1,4 milionů vývojářů nebo vlastně IT pozic a do 3 let by to měly být až 4 miliony. V Česku to je 15 až 30 tisíc. Vlastně data nám vlastně dodal Tomáš z LMCčka.
který vlastně nám s nějakým výzkumem, jehož výsledky já tady teďka prezentuju, tak trošku nám s tím pomáhal, trošku nám to komentoval, stejně jako další firmy. Ono, ten průzkum, na základě kterého jsme tohleto dělali, tak nám vyplňovalo plno vývojářů, nebo jenom vývojáři teda, a spousta z nich tam samo dala svoji mailovku, takže si řekli, OK, asi je to taky zajímá. No, a abych demonstroval, jak zoufalá byla situace, třeba pro mě, tak tohle je fotka z podzima a školení na té Davida Kudla, kam jsem šel, jakožto v podstatě šéf, který by měl řešit úplně jiné věci, ale vlastně byl to jenom takový joke, co jsem tam předtím pronesl, jakože už jsme tak zoufalí, že už i já se učím na té, ale spíš to bylo jenom, že jsem tomu chtěl trošku rozumět, trošku víc. No, abych vám dal nějakou představu, jak my jsme třeba v uvozovkách po starou ten rok se snažili vývojáře najít, tak to byly úplně takový ty klasické cesty, inzeráty na startup jobs, inzerce na vysokých školách, jako takový to, co je nejjednodušší někam poslat, TechLoop. Já jsem vystupoval na plno konferencích, navštívil jsem jako nějaký meetupy, nebo spíš v téhle době to byly jako webináře a tak. Sám se starám o sásovou komunitu, která se jmenuje Sáskaři, takže tam přesto ne, že bych úplně hajroval, ale řekněme, že trochu tam třeba v našem případě freeho vidět bylo a tak. Zkoušeli jsme oslovovat napřímo na LinkedInu a samozřejmě nám běžely facebookové reklamy. Když to šlo, tak jsme využili nějaké facebookové skupiny a v neposlední řadě jsme se snažili třeba produkovat i, řekněme, nějaký virální content, vtipný content. Já tady mám jednu zkázku. Ahoj, chceme ti říct pár dní, proč ti bude práce, máme. Home office máme, kdykoliv je potřeba a v práci polohovatelné stolečky. Finanční bonus si dáme dvakrát ročně. Adok friendly office. A taky děláme super společné akce, grilovačky. A jezdíme společně na kávu. Tak neváhej, přidej se k nám. V práci máme moderní kávovar, který dělá výborný kafe. Máme rádi kreativní lidi a smysluplný nápady tě určitě necháme realizovat. Jsme skvělá parta s výbornou atmosférou a každý týden máme 3 hodiny na sport. A také používáme moderní technologie a nástroje. Táhneme za jeden pro vás a práci si umíme spravedlivě rozdělit. A hlavně jsme za ní náležitě odměněni. No a takže tím jsem jenom spíš chtěl demonstrovat, že fakt jsme se hodně snažili, třeba tady to video i mělo velký úspěch, jako na LinkedInu to organicky viděli fakt desítky tisíc lidí. Psali nám i různý náborový agentury vlastně, jako jak jsme to vymysleli třeba, nebo prostě jestli jim třeba nechci trošku poradit jako hiringem nebo tak něco. Ale vlastně nám se jako fakt vůbec nikdo nehlásil, no, takže jsme zkoumali dál a napadl nás vlastně ten výzkum, o kterém já tady celou dobu jsem mluvil, nebo na základě kterého tahle ta přednáška trochu vznikla. To jsme dělali loni na podzim, jsme to nějak rozjeli. Trošku nám pomohli Chiquitas, Grafton a LMCčko, potom vlastně z těch ty data trošku jako interpretovat nebo dodat ještě nějaký zákulisní informace od nich. Ono o tom vzniknul jako celý nějaký vysvětlující článek, ten je na blogu Freela, na konci jsem vám tam dal i odkaz. No a takový jako nějaký závěry z toho dotazníku vám tady vlastně řeknu. Že třeba ty programátory, co je pro ně fakt nejdůležitější, tak se tomu ukázalo, že oni opravdu chtějí psát jako ten kód, soustředit se na tu programátorskou práci, dělat code review, dělat ty věci prostě správně a neřešit, já nevím, zbyteční meetingy a jako věci okolo, zaučovat třeba někoho, ale prostě fakt si vyloženě hrát s tím. Je pro ně důležitý netvořit technologický dluh, používat prostě nejnovější verze, aktualizovat ty aplikace, na kterých pracujou. Dělat hlavně smysluplnou práci, čili nějaký, já nevím, dlouhodobě udržitelný projekt pro, já nevím, zajímavý klienty.
A nejenom jako prostě odbavovat nějaký tásky, který prostě relativně bezdůvodně můžou mít. Hodně důležitá je, jako častokrát se tam bylo vyplněné jako možnost nějakého profesního růstu, čili dostatečně kvalifikovaní kolegové, kteří jako vlastně dokážou posunout, poradit, oponovat a prostor na nějaké jako školení. No a v neposlední řadě i dobrý kolektiv jako obecně, co se týče nějakých vztahů, což jako třeba v době korony samozřejmě těší, že se ty lidi ani nevidějí, ale dobrý kolektiv se tam často skloňoval. Vlastně okolo těch lidí, tak tam bylo často i, že vlastně strašně demotivuje, když mají nekompetentní kolegy. A tím se vlastně nemyslel nutně jako třeba juniornější výváře, ale klidně i jako vlastně lidi okolo, jakožto třeba nějaký projektový manažer, produkták a takovýhle lidi. A vůbec jako celková filozofie firmy, že na tom také jako záleží. No a poslední věc, organizace práce, čili kvalita nějaký komunikace, to, jak jsou zadaný úkoly, okomentovaný úkoly, jestli mají nějakou svobodu, home office a tak. Takže jestli chcete hajrovat vývojáře a chcete, aby jako neodcházeli a byli spokojení, tak tohle to jsou takový jako fakt body, na kterýma je potřeba se zamyslet. Já teda jenom chci říct, že my jsme, řekl bych to i pokrytý, jako měli, možná třeba nejsme tak velký tým, tak třeba ta možnost růstu třeba tolik taková není, ale i tak se nám nedařilo. Z druhé stránky ty odpovědi, co ty vývojáře vlastně nejvíc štve v práci, demotivuje, tak to jsou věci okolo byrokracie, to tam bylo opravdu zmíněný nejvíckrát, takže výkazy času a schůzky, které jsou pro schůzky, přitom by třeba stačilo kolikrát říkat jenom nějaké zadání nebo rychlej telefonát a takovéhle věci. Jak jsem to říkal i předtím, špatná komunikace, změny zadání, zaběhu, nekvalitní zadávání, nejasnost jako v nějakých prioritách, takovéhle věci. To, že se musí jako potýkat s nějakým starým legacy kódem, vlastně už to tady zaznělo trošku i v úvodu, že to je takový jako věčný téma, ty staré technologie a tak, takže to jsou všechno věci, kvůli kterým lidi utečou. A pak i ta nekompetence lidí, kterou jsem tam jako zmiňoval. A častokrát jakoby v kontextu těch jiných pozic, než vyloženě vývojářských. No, samozřejmě jsme se ptali i na platy. Takže tam v podstatě, jaká je očekávaná mzda programátora měsíční, tak vlastně častokrát u juniorských pozic je očekávání programátora nastaveno na nějakou hranici jako 50 až 70 tisíc na plný úvazek. No a vlastně 60% celého toho koláče nebo 60%, tak jako je nějaký to rozpětí 50 až 100 tisíc. Takže je to asi něco, s čím je při hiringu nutný nějakým způsobem počítat, že tam někde se asi pohybují představy vývojářů. Samozřejmě určitě je to rozdílný v závislosti od jazyka, od města. Pro nás nebylo úplně cílem jako mít to nějak detailně rozpadnutý, ale vidět jako nějakou základní představu. Ono u těch platů, já jsem třeba poslouchal vánoční CZ podcast, kde třeba teď se nemůžu vzpomenout, Lulie Street Queens, jakože náporáři a headhunterka, tak ona říkala, že vlastně co se týče těch platů, takže v Česku rozjíždí plno zahraničních firem svoje ofisy a že přeplácí jako vlastně ty lidi třeba v Praze jako strašně moc, ale jakože fakt strašně, strašně. No. Takže kdyby vás to zajímalo víc, tak to bylo ve vánočním CZ podcastu. A teď tady mám ještě nějaké doporučení, co vlastně pro ten článek nám dávali lidi z LMCčka. Vlastně jak postupovat s náborem, že vlastně úplně jasná must have věc je inzerce, čili asi v Čechách nějaký jobs, startup jobs, podobné portály.
ale pak se spíš snažit o doporučení vaší firmy, ale někým jiným, abyste vy nebyli vlastně ten proaktivní člověk, ale aby někdo jiný vlastně doporučoval za vás. A oslovování napřímo LinkedIn Tech Loop. Já musím za nás třeba říct, že za nás to oslovování moc nefungovalo. Obecně vlastně skoro všichni vývojáři nám většinou řekli, že hele, díky změnu nehledám, aniž bychom řešili nějakým způsobem i ty detaily. No. A je to daný tím, že programátoři si většinou aktivně práci nehledají. Jo. A poslední takový závěr od LMCčka byl, že přeplácení vlastně stejně ani nefunguje, že to není pro programátory vlastně žádný velký důvod. Maximálně, když by to bylo něco už jako třeba o 50% víc, tak to jako něco znamená. No. Takže takový skok si asi oproti běžný mzdě málo kdo může dovolit, takže není to úplně nejlepší strategie. Já vám teďka povím třeba oproti té klasice, co jsem říkal na začátku, že jsme dělali to, co napadne asi běžně zakladatele firmy, co hledá vývojáře do týmu nebo kolegy, tak my jsme třeba teďka začali cílit i na střední školy, protože jako doba se docela posunula a lidi opravdu už na střední, teď tím myslím jako nějakou IT orientovanou střední školu, tak už v podstatě skoro od prváku fungují, že mají nějaký IT job a za jakoby dobrou práci si myslím, že tam jsou rádi. Bohužel samozřejmě není to nějaký plný úvazek, ale pár takových jako šikovných si myslím, že dokáže zastat hodně času. Já jsem teďka byl i zrovna vlastně otevírat jednu spolupráci, byl jsem tam přednášet a byl vidět, že ty kluci toho už jako znají fakt hodně, že jsou do toho zapálený a tak. A myslím si, že to je dobrá cesta. Samozřejmě nemůžu to zhodnotit z nějakého pohledu. Hele, 2-3 roky programujeme nebo vidíme s lidma, kteří jsou vlastně jako ze střední. Ale i tak jsem se tam s nima bavil prostě o polovičních úvazkách a o takovýchhle věcech. No, takže za mě to je jako v podstatě daleko rozumnější cesta asi než jako nemít nic. No. Druhá věc je soustředit ten nábor okolo nějakého hodnotného obsahu. Čímž třeba beru tady ten průzkum třeba pro příklad s tím článkem, který byl poměrně častokrát sdílený. A tady v té prezentaci jsem to jako určitě nevzal slovo od slova, nevypsal jsem všechny zajímavosti, když tak ty věci najdete v tom článku, kde jsme jako vytípali i citace vyloženě těch nejzajímavějších věcí, co byly vyplněné do toho dotazníku, jako nějaký názory od těch vývojářů, tak podobné věci se určitě budeme snažit dělat do budoucna, aby to bylo něco, co je viditelnější, než prostě jenom klasický nějaký inzerát. A další takový hack je vysokoškolský headhunter, čili vlastně někdo, kdo třeba není vývojář, ale má kamarády vývojáře na vysoké škole, kde se s nima každý den potkává, tak pro něj může být docela zajímavý nám někoho sehnat. No, takže to je teďka vlastně taky taková věc, kterou zkoušíme. No. Je to takový jako samozřejmě náš pohled, ale tak. No. A v zásadě poslední věc, kterou jsme se trošku ponaučili my v rámci toho výzkumu, tak komunikovat víc takový ty nějaký benefity o naší firmě, to, jakou máme firmní kulturu, že třeba jezdíme dvakrát ročně někam do zahraničí společně na nějaký hackathony a takový jako nějaký věci, nebo že je prostor na sport a takový věci, takže to jsme předtím moc jako úplně nekomunikovali. Tak tohle jsou nějaký změny, které jsme zavedli jako od té doby, co jsme si řekli, že to musíme trošku přehodnotit. A řekl bych, že se nám začíná trošičku dařit. A teď nemyslím jenom třeba těma úvazkama, ale i jako na jiných frontách. No. Takže není to samozřejmě, kdo ví, jak super návod, ale jsou to jako nějaký typy, co zkusit kromě těch úplně klasických cest. No. Tady když tak je bit.ly odkaz na ten článek po sobota Freelo 22, takže kdybyste chtěli nazdílet i třeba i ty surový data, tak asi taky jako není problém, klidně jako napište. No, samozřejmě máme volný kajuty a
Já vám díky pro teď za pozornost. Nevím, Honzo, jestli je to tady nějak myšlený, že jsou i dotazy, nebo to je, ale každopádně já jsem to tak nějak prolítnul, to, co jsem si připravil. Tak myšlené, že dotazy by být mohly. Já to ještě zopakuju, já jsem psal do chatu. Otázky můžete pokládat na sly.do, tam napište po sobota a potom vlastně můžete psát svůj dotaz, ať už anonymní nebo i s jménem. Případně v tuhle chvíli na to koukám, můžete to napsat i do chatu. A dotaz bude zodpovězen. Máte nějaký veselý historky z natáčení? Tady kromě teda toho videa, který už si pouštěl. Myslíš teďka jako v rámci přípravy toho kontentu nebo veselý historky s vývojářema? No, můžeš klidně oboje. Veselý třeba ani nejsou, ale jako zažili jsme, že teďka zrovna jeden nedávný nábor, tak byl takový, že na remote, tak vlastně kluky přijel, vlastně podepsali jsme NDAčko, šeli jaký jako v úzovkách osery a všecko nasál a najednou se úplně odločil, no, takže nevím, jak moc je to veselý, ale při tom hiringu, ne, já nevím, no, přijde nám zajímavá ta cesta, jako nasadit si nějaký ty vysokoškoláky do školy, ať tam najdou toho vývojáře, no, tak to je takový, jako si myslím, trošku neotřelý. A už to jako funguje, už jsme měli jako třeba na základě tady toho jako interview, protože je to zajímavý ve finále pro obě strany, no. Takže přemýšlím něco fakt veselýho v rámci hiringu, no. Tak jako veselých momentů máme v kanceláři spoustu, ale teď mě nenapadá vyložně spojitost tady s ní. No ta věc s tím jakože, že by člověk má jako headhuntera na škole, mi přijde jako chytrá věc. Jsem rád, že vám to funguje. A tady se něco objevilo. A jo. Petr Kratochvíl se ptá, ty platy jsou pro HPP, to se odkazuje na ty slajdy. A nevíte, jaký by byly částky pro ičaře? No... Jako, já si myslím, že takhle, my jsme tam ty instrukce nedávali úplně přesně, takže já si myslím, že tam bude, že tam ty lidi vyplňovali, kolik si představují jako ičo versus jako takovou tu hrubou mzdu, jo. Nebo že to tam možná tak bylo, když tak to ještě jakoby, ať Petr napíše, nebo no, je to vlastně i jako screen na blogu přesně tohle, takže to doplním, ale jak říkáme, jo, ono stejně liší se to podle mě fakt jako kraj od kraje, nebo spíš jako fakt to místo, kde člověk dělá, no. Zmínil jsi blog, který blog? Můžeš dát adresu? Jo, blog Freela, já to tady vlastně mám, že bych to přejel. Jo, tady na tom bitvi, tak to je jako odkaz na ten blog post, kde je ten výzkum, vlastně závěry z toho dotazníku a nějaký rady, třeba od toho LNCčka, od Czechitas a od dalších, tak to tam je celý shrnutý, takže já si myslím, že to stojí za to si to tam projít, pokud člověk chce jako nějaký typy, ne, jak to, já bych ještě za sebe řekl, že to chci fakt zkoušet úplně jako různý věci, jo. My teďka třeba v úterý jedem na nějaký kariérní veletrh na univerzitu do Hradce a tak, no, ale teďka třeba ta spolupráce s tou střední školou mi fakt totálně otevřela oči, že už jako ten ředitel tam mi říkal, no jasně, firmy už prostě úplně normálně prostě od střední si ty lidi jako vychovávají, už jako odebírají a tak. A i ty kluci z druhé strany měli zájem, jakože se mě sami ptali, že prostě jestli můžou pak s tím takovou prací počítat dlouhodobě, třeba na poloviční úvazek příštích 5 let jako při univerzitě a tak, no, takže za nás je to takový ponaučení fakt asi začínat jako takhle brzo, protože to, jak jsem říkal, že rok jsme byli neúspěšní, tak jsme si jeli takovou svojí, hele, najdeme si tady lokálně v Pardubicích někoho, s kým se uvidíme a bude vyhovovat všemu možnému. Po pár lidí se přihlásilo, ale vlastně to zase konec plnilo úplně, co jsme čekali třeba my z druhé strany. A vesměs už se pak ani neozývali, ani něco, co bychom jako nevzali. No. Takže taková je prostě situace na trhu. A my teďka jako půjdeme hodně cestou fakt takhle si odchovat někoho mladšího, protože ty konverzace třeba na LinkedInu, kde jsme jako oslovovali dohromady docela dost lidí, tak nebylo to jako, že
byly to reakce kolikrát typu, jo, já vás znám, jste hrozně fajn, ale prostě já teď nechci opouštět, nebo mám něco rozjetýho a takový, že to ani nebylo o nějakých podmínkách vlastně vyjednávání. Zároveň to aktivní oslovování, já to teda osobně moc nemám rád, ale tak jako headhunterky to dělají, že jo, na denní bázi a tak, tak ještě pak, když člověk jako osloví lokálně a vlastně se trefí někam do nějaký jako známý firmy, nevím, příklad, že jo, prostě v Pardubicích jsou taky jako, že jo, nějaký IT firmy v takovém podobném ranku, taky takový tenkej let, takže to taky moc nemáme jako úplně rádi, no. Takže spíš jako vymýšlet všelijaký neotřelý způsoby, no. Samozřejmě třeba u nás lidi interně mají domluvený, ať jako scháně, a když se to povede, takže samozřejmě dostanou jako nějakou fajn odměnu a tak. Že jako fakt zkoušíme úplně, co se dá. No. Ale... Máte to určený nějak dopředu, jako přesně, jak ta odměna teda jako funguje? Jo, jo, jasně, přesně vědí dopředu, kolik peněz za to dostanou. Jo, takže vlastně to jsou taky headhuntři, takový dá side job. Jako jo, dá se říct, no. Prostě za mě to chce pomalu jako fakt zkoušet cokoliv, no, na to, aby člověk ulovil kvalitního vývojáře. A obzvlášť jako s tím, že jako kolik jich je jako nedostatek a že na, když jako školy chrlej, že jo, každý rok jako nějaký počty, tak se ty mužky rozevírají spíš, no. Tak já se koukám, jestli máme ještě nějaký další otázky. Teďka nemáme. Ještě máme 5 minut. Tak jestli tě napadá ještě nějaká, jak jsem říkal, tu veselou historku. Že mě z toho utekl předtím. Ajaj, veselá historka. Neměl bys tam možná nějaký jiný dotaz? Já určitě něco rád odpovím. Ale jestli ne, tak tady budu takhle sedět, dělat vážně zadumaný a říkat si, ty vole, veselá historka. No. Bylo, když jsem byl na tom školním toho Davida vlastně na začátku, tam ty vývojáři říkali, proč tam jsou, a pak jsem se zvednul a říkám, no, já jsem tady, protože už nemáme na vybranou. Tak aspoň je to upřímný. Ale chápu to, no, je to situace taková, že opravdu těžko někoho zánět v tu chvíli. A mě zajímalo, jak to třeba dělají totiž ještě pak firmy, které my aspoň jako fakt můžeme těm vývojářům jako říct, že jako není to technický dluh, je to jeden produkt a ne skákání, neřešíme deadliney, ale kvalitu a prostě plno jako věcí. Mm-hmm. A jako vůbec si nevedu hajrovat třeba, já nevím, no, na nějaký, já nevím, bastlení nějakých webíků, který třeba jsou relativně v očích někoho můžou být jako míň, jako, já nevím, no, jako prostě působit míň, nebo já nevím, no, prostě asi záleží, no, ale... Tak já myslím, že tam zase jde o to, že to jsou lidi, kteří mají třeba trošku jako jiný skry, že prostě třeba s tím fakt začínají, na webíky to většinou stačí. Takže, že tam jakoby vidím hlavní rozdíl v tom, že sice výstup je taky web, ale většinou to není jako dlouhodobě udržovatelná věc, že prostě je to jako jednorázovka, tak v tom je to vlastně zase jako dost jiný než třeba Freelo, že, který prostě potřebuje, aby fungovalo dalších 10 let. No a ještě teda jsem si právě vzpomněl jedna věc, zdravím kolegu Kubu, tak právě ještě před tím rokem, on už je u nás přes rok, tak právě on byl jako akorát po maturitě a jako ozval se a taky jsme právě měl nastupovat na výzku, takže nic jsme si říkali, jo, komplikace nebo vůbec, jestli to bude dávat smysl a že jako toho ještě vlastně vůbec moc neumí a právě se ukázalo, jak je to super, že během měsíce se donaučil takový hromady věcí a tak. A vlastně to bavilo tak, že jako najednou je na full time. No. Super. To máte vlastně takový baťovský přístup, ne? Mě vlastně takhle vychováváte lidi od začátku. No, ale to se nám má ve firmě narodit 5 dětí, tak. Už trošku víc long term teda. Otázky tady teďka pořád ještě nemám, takže pokud by přece jenom někdo nějaký otázky měl, tak poprosím ještě, hoď tam slide s kontaktem, ať se ti můžou ozvat. Mm-hmm. Pořád ještě s trošku stumený mikrofon, takže ať se ozvou na tenhle ten kontakt, ať už budou mít nějaký
nějaké otázky, anebo pokud by třeba chtěli ve Freelu pracovat. Tak jo, díky moc. Tak jo, tak a já se budu těšit v 15.50, takže za nějakých 6 minut u další přednášky, kterou bude mít Srigy, a bude to o WireGuardu, což je VPNka. A jak si nastavit vlastní. Tak se zatím mějte. Ahoj. Zatím.